Zdravím a vítejte u další části XCOMu. Tak, po tom, co jsem zdolal tu jednu z těch nejtěžších misí, kterou jsme tady zatím měli, tak doufám, že dnešní mise bude o dost lehčí, než byla vlastně ta mimozemská základna, protože ještě nemám takovou dostatečnou převahu, jsem asi pravděpodobně pozadu, co se teda týče výzkumu a technologie a tady toho všeho, tak si myslím, že jsem jakoby víceméně pozadu a ještě se úplně nehodí na to, abych podstoupil zase nějakou velmi obtížnou misi, jako byla právě základna. I když je pravda, že jsem jí udělal celkem dobře, nechci, aby to znělo moc egoisticky, ale řekl bych, že jsem to tam zahrál dobře, protože mi neumřela ani jedna jednotka, což považuji jako nějaký zázrak. A je to taky dokonce i neuvěřitelný a doufám, že dnešní mise teda bude lehká lomeno střední, protože na nějakou obtížnou misi se zatím necítím, to přijde až potom. A co se teda týče zařízení, tak tady za kamerou jsem začal stavět satelitní přenos, protože moje měsíční příjmy finanční v paragrafech jsou zatím docela malý. Je to zhruba 120 paragrafů měsíčně, což je zatím málo na to, že jsem v nějaký 13. epizodě. Takže, proto abych s tím taky něco udělal, tak musím postavit satelitní přenos, což vlastně umožňuje sdílet data z těch satelitů. Bez něho to vlastně nejde. Takže jsem se rozhodl, že to udělám. Staví se to 14 dnů, což je docela dlouho, ale co se dá dělat zatím? Pak jsem tady začal stavět slévárnu, což je vlastně nějaká budova, se kterou jsem se vůbec ještě nesetkal. A je to nějaká věc, kde se vyrábí, počkat, je to tady nějak, no to tady napsaný není. No ale je to na nějaký ty doplňky, co tam bylo? No, na nějaký ty doplňky, něco jako dílna vlastně, jako nějaký takový ty menší věci se tam vyrábí asi. Já si teď nespomenu, ono je to, já jsem to dával za kamerou, ale to bylo asi 3-4 dny zpátky. Takže to jsem nedával teďka, to bylo před nějakou dobou, takže nevím jako co to tam konkrétně bylo. Ale na nějaký menší věci, taky se tam něco vyrábí, ale teď si přesně nespomenu co konkrétně. Takže pak tady máme ještě prohloubení a dílnu a vypadá to, že bych měl taky postavit generátor, protože energii už mám na maximum. A tady máme totiž napájecí generátor, což vlastně přidává plus 6, ale potom tady máme generátor, který je, počkat, který je dokonce 4, který přidává energie 3x víc než ten klasický. Protože tady koukám, že je plus 30, ale zase to stojí docela hodně, podívejte se na to. Energetický zdroj UFO, což je věc, kterou nacházím v misích docela málo. Vlastně v těch mimozemských lodích. Tam jo, a pak tady máme ještě termogenerátor. Jo jo, a to už přidává, počkat. Plus 20. Aha, musíš je však postavit na dvě věry páry. Já nevím, jako termogenerátor. Tady to není o nic větší, tady je to dokonce menší. Tady je to plus 20, ale zase z té lepší stránky to nestojí zase moc, tady proto chtějí jenom paragrafy, zatímco Elleriový tady už požadou slitiny, UFO a tady to. Takže asi není to lepší, ale je to asi lepší v tom, že náklady na tu výrobu jsou o hodně menší než u tamtoho druhýho. Takže tím se už dneska zabývat nebudeme, protože stejně tam nemůžu ani nic postavit. Možná, že bych mohl, když půjdu na šedej trh a tady něco dám. No dobře, já bych totiž chtěl nějaký ten generátor, protože moje energie je docela, je prostě na maximum. Jsem chtěl říct, že je malá, ale tady to tak není. Tady je to na maximum. Tak, pitva krysalida, pitva sektoida, pitva levita, dobře, toho mám ještě dost, ale zase nechci, aby to bylo na nějakým menším číslu. Dobře. Tak, výroba. Kam pak to postavíme, že by sem někam, aby to bylo vedle sebe, ty generátory. Napájecí. A kolik stojí ten Elleriový? 275. Hele, já bych si troufnul na ten lepší. Aby to přidávalo plus 30. Ale zase náklady, tyjo. 270 to bylo, jo.
No, asi toho budu litovat, ale já to dám, no. Prodávám hodně slitin, protože toho mám tak nějak nejvíc. Eleriový. Jak dlouho to bude trvat? 14 dnů, jo. No a co se teda týče laborky, tak jsem začal vyzkoumávat výzkum těžký lasery. Protože jsem si řekl, že když už máme ty laserové pistole a pak ještě přijdou spousty dalších věcí laserových, tak proč to taky nevylepšit? Takže těžký lasery v podstatě zvyšují hlavně dostřel. Takže uvidíme, jako, jestli tomu bude nějak přispívat víc, jestli budou nějaký šance větší díky tomu. Uvidíme, doufám, že jo. V něčem to musí být lepší. Tak, jdeme na misi. Nebo počkej, počkej, ještě ne. Ještě ne, za moment. Hangár, potřebuji stíhač. No, to já vlastně nemám. Tak moment, já si to tady radši uložím, protože mi... No, něco mi říká, že když já dám řízení misí, tak tam bude mimozemský plavidlo. A já tam nemám namontovaný právě to... ty děla a hlavně takový ty upgrade, jako je vyhnutí, zamíření a podobně. Jo, jasně, to je akorát jenom shrnutí. Já už jsem se bál, že se tady něco stalo. Něco zlého. No a monitorovací místnost vypadá když tak takhle, kdybyste si to ještě chtěli prohlídnout. Všude ta panika se snížila, což je skvělý. Díky bohu, že tam ta základna byla. Tak, jdeme skenovat. Uvidíme, co pak to dneska bude. Zahájíme rovnou další výzkum. Jo, hele, ten výzkum nám zároveň odemkne i nějaký zbraně. Tak se podíváme. Těžší laser vyžaduje dodatečný zdroj energie, což je v boji poněkud nepraktický. Ale dokáže způsobit obrovská poškození. Laserový dělo. Počkal, abych to nemusel číst celý. Tak jenom takhle v rychlosti. Jo, to je na ty stíhače. Jo, tak dobře. To bude na stíhače, to není zbraň do ruky, ale na tohle. To nevadí. A teďka plazmová pistole. No já nevím, taky už to tady mám nějakou dobu, ale radši bych vzal, hele, plazmová puška. Já nevím, no. A co tady to? Mimozemský navigační komp? Zdá se, že navigační systémy získané z havarovaného UFO slouží zároveň jako palubní komp i komunikační modul. Další výzkum nám může pomoci při odhalování blížících se UFO. Jo, tak jo, tohle to si myslím, že je důležitější. No, pravda, nejdůležitější jsou tady ty dvě zelené možnosti, ale já myslím jako, že co se týče těch vedlejších výzkumů. Takhle jsem to myslel. Tak, jdeme vyskenovat. Co to tady je? Žádost od Japonsko. Mrtvoli levitu. Co ode mě chcete? Vy chcete čtyři levitáky a nabízíte mi za to vědce. No, já bych radši techniky, ale vědce se taky hodí. Aspoň něco. By mě zajímalo, co by se stalo, kdybych to odmítnul. Když dám teď ne, tak oni se na mě naštvou. A to by asi nemuselo mít moc dobrý následky. Tak. Navigační komp. Každé zařízení pro satelitní propojení dokáže přijímat údaje ze 4 satelitů XCOM. Jo, takže od teďka to ten satelitní přenos nebude přijímat z 2 satelitů, ale ze 4. Aha. Tak jako, já když to začínám vyzkoumávat, tak mi to tam ani nenapíšou, co to konkrétně přidá. To se vždycky dozvíme až potom, co to je hotový. Plazmová puška. Dobře, jdeme na to. To ani nemusím číst. Ten název se ani číst nemusí, no. Dílna, to bychom měli. Jdeme skenovat dál. Jo, to asi bude ta slévárna tohle. No i když počkej, slévárna, když to trvá 14 dní, ne? Ne. Jo, tak to bylo něco jiného. Tak ukažte mi tu slévárnu, jak to vypadá, co se tam dělá? Asi nic sexuálního. Dobrý, doktor Shen už přestal mluvit. Platforma s těžkými zbraněmi.
Těžké pěchotní vozidlo je bezpilotní bojový dron, který by mohl nahradit vojáka XCOMu. Jakmile bude projekt dokončen, můžou naši technici začít s výrobou STPV. Středně tupí pitomci vychcaný. Ne, to asi nebude ta zkratka. Ale možná bychom mohli dát... To ani nevím, že něco takového tady je. Hele, tak to zkuste, no. To jsem teda zvědavý. O něčem takovým jsem vůbec nevěděl, když jsem to instaloval. No, když jsem to kupoval a instaloval, takhle. Takže máme tady kontakt, UFO. No jasně no, tak máme tady vlastně Havran, dělo Fénix a dělo rakety Lavina. Jasně, takže ten upgrade, který jsem já přidával, byl konkrétně dělo Fénix. Což by mělo být o něco lepší než ta původní raketa a doufám, že tohle to bude dostačující na to, abych ho sestřelil. Musí být. Zamířit. Tak zamíř. No a proč nestřílíš? Sakra, on... Ne, on to nezvládne. Aha, jo jasně, on to zvládnul, ale já jsem úplně zazmatkoval s tím zamířením. Já jsem najednou nevěděl, jestli mám něco mačkat dál nebo takhle. Mně bylo divný, že ten letoun se přibližoval k němu a nestřílel. Tak, pošleme Skyrangeru, takže naše hlavní mise bude teda v Německu. U Němčouru, takže jdeme na to. Jaký jednotky si zvolíme? Irinu, Karlse, Enriga, Petra, Johna. Hele. Já bych asi dal to, máme tady nějaký odstřelovače, já si to tak nějak přeskládám a uvidíme. Tak, už to mám přeskládaný, vzal jsem si dva lidi s lékárničkama, samozřejmě Enriga se skoupem, útočnici Irinu se skoupem a tak dále, moc jsem to neměnil, akorát jsem změnil ještě jméno, protože tady Marquez se původně jmenovala Marquez, ale s tím, že já nevím, jak se to čte, a protože to její jméno se podobalo tak nějak... Počkej, ona je z Itálie, ne? Ne, co je tady to za vlajku, já nevím teď. To je jedno. Každopádně tam měla jméno Marquez a tak jsem tam dal něco podobného, aby se mi to líp pamatovalo. Takže asi tak. Jako, co se teda týče těch jmén, tak já je pojmenovávám někdy náhodně a někdy podle toho, co měli původně za jméno, akorát to trošku přepíšu na český nebo anglický jméno. Tak jo, jdeme na to. Market, jakožto odstřelovačce, jsem vybral právě lékárničku. Asi si říkáte, proč jsem sakra dával lékárničku zrovna odstřelovačce? No tak... A sakra už to... Co to je? To jsou zase nějaký nový jemzáci. I don't envy anyone who has to go up against that thing. No, lékárničku jsem jí dával, protože ona se drží víc vzadu, kvůli tomu, že je ostřelovačka a když je vzadu, tak nepotřebuje ani granát, ani obloukomet, ani... No, však víte, no. Protože se drží většinou vzadu, ale teď tady máme... něco, co jsem ještě neviděl. Tady máme... Co oni to mají za zbraně? Oni mají plazmový bouchačky? Asi podobně. Oni mají asi úplně tu samou plazmovou bouchačku, jako mají sektoidi, hubenouři a levitáci. Nejspíš. Hele, můžeme tam rovnou trefit raketu. Takže kolik jim to ubere a kolik mají vůbec zdraví? Tolik zdraví jako krysa lidi, ale budu počítat s tím, že oni mají nějaký armor, což už je tak nějak od pohledu očividný. Hele, tref tam raketu. Nebudu váhat a rovnou to udělám. Protože přece jenom, tady ta mise je o tom plavidlu. A když já jsem v té lodi, tak tam nemůžu používat výbuštiny. Takže radši použiju teď, než vůbec.
Tak hele, skončili jste, hoši. Kdo chce umřít jako první? Tak třeba ty. Dobrý. Koho bychom mohli... za koho bychom zabili toho posledního? Co třeba, že bychom vybrali Market, aby... Jo, aby měla další kill navíc aspoň. Hele, tak pojď. Ať budeš taky povýšená. Ale no tak. Market, to si ze mě děláš srandu. Já ti tady dávám takovou příležitost, že můžeš mít easy kill a ty to nedáš. No to si snad děláš srandu. Hele, jestli se netrefí ani jeden z vás, tak už s váma jako končím, jo? Irino, doufám... Jo, dobrý. V pohodě. Irina mě nikdy nesklame, no. Ona mě má ráda, ona by mi to neudělala, že by minula. Jo, jo, jo. Muton se jmenuje, jo? Muton, Matn. Teďka záleží na tom, jak se to čte. Radši to nebudu moc vyslovovat, ať se nestrapním, že to čtu blbě. A radši si počkám, až to tam bude vysvětlený formou cutscény, kdy tam přijde klasicky doktorka Valenová, něco o něm řekne a uslyším vlastně tu výslovnost toho nového mutanta. No, mutanta, co jsem to zase řekl, já jsem řekl mutanta, jako really? Ježišmarja. Mzáka. No tak jakoby, ono se to nedá přesně úplně označit jako mutant. Tak, co tu máme? Dva hubeňoury. Dobře, uvidíme, kolik hlídek se tentokrát trefí. Vypadá to, že zatím ani jedna. No hele, ty plazmové zbraně jsou úplně stejný, jako měli ty noví jemzáci. A kurňa. Pět hubeňourů. No to snad ne. Teďka je docela velká šance, že jeden z těch hubeňourů. No co jeden, oni můžou všichni dokonce. Se normálně přemístit takhle za nás. Hele, můžou všichni, ale to bych to musel hrát asi na experta. Já vůbec nevím, to už je takový... Tomu už bych nevěřil, aby takhle všichni, ale... No, člověk nikdy neví, no. Hele. Jak to, že Market nestřílela? Je to tím, že ona hlídkovala s pistolí a s tou pistolí nemá takovej dohled. Když teď bude hlídkovat se snajperkou, tak bude střílet, když se někdo z nich přesune, ne? No měla by. Jenomže já ani nevím. No, jaký jsou naše možnosti? Potlačení. Jo, to máme vlastně schopnost, kterou jsem ještě nedával. Tak. Koho zkusíme? Šance je 59%, no. Já nevím, zároveň je dobrý, že se drží takhle pohromadě. Chcem vystřelit raketu. To bych možná dostal tři na jednou, takhle. Všichni bych cípli. A já ji tam můžu vystřelit. Ne, to je moc daleko. A asi bych to ani neudělal. Jsem jistě už zbytečný to na hubeňoury plácat. Protože oni ještě můžou přijít ty noví. A třeba jich tam taky bude. Pět zrovna ne, ale třeba tři, čtyři. A na to už by se to asi vyplatilo více. No, hoši, já teda nevím, no. Carlosi, tak pojď. U tebe je dobrý, že se můžeš přesouvat o něco dál, než ty ostatní. Máme tady nějaký flank? Ne, to není flank. No, jakoby, já bych to tak bral, protože on není vůbec v krytu, ale ten štítek je furt červený a není žlutej. Hele. Tak. No, tak to zkus. Dobrý. Já jsem totiž váhal nad tím, jestli mám dát hlídku nebo střílet. Protože on, jeden z nich, něco mi říká, že jeden z nich to opravdu udělá a objeví se za náma. A právě proto by se ta hlídka hodila. Aby ho rovnou dostali. Ale nevím, no. To se jako na to nedá úplně spolíhat, jestli to udělá nebo neudělá. Jsou to mazaný pravíti tyhle z ty hubeňouři. Tak, hlídkujte. Hele, můžeš tam... Tady by se hodil granát. Docela. A tady je blbý, že oni jsou, že tady je jeden z nich i na té straně a tady by to byl flank, kdybych ho poslal třeba někam sem, k šutru nebo ke kládě. Ale to by byl flank. On by byl flanklej tím hubeňourem. Kdyby tam nebyl, tak to udělám, půjdu s ním sem a tady hodím granát. Takhle je to moc daleko třeba. Ach jo, to je blbý, no.
A já teďka nemám nikoho, s kým bych mohl trefit z toho, co je úplně na straně. Hele, tak si vem hlídku. Vem si jenom hlídku a uvidíme. Čekej, co on udělá? On bude střílet? Co? Na koho střílel? To nebylo vidět. On střílel někam dol... On střílel někam doleva, ale přes ten strom to nebylo vůbec vidět. Ani ty střely nebyly vidět. Jenom zvuk. No, tak to je pěkný tohle. To je pěkný. Kdyby ten vlevo... Kdyby Titan tam nebyl, tak ten granát udělám. Tak ten granát udělám. Tak ho tam prostě hodím, tak ho využiju. Ach jo, ten jed tam. Co je to za jednotku? To je Peter. Ach jo. Já tam ani nemůžu dojít, abych ho... Počkej, počkej. Marke, můžeš, je vůbec možný, aby si tam došla a vylečila ho? Počkej, čkej. Jo, ono to jde, já už jsem se řekl, že po tom, co jí přemístím, tak to nepůjde. Že to bude spadat úplně do toho samého jako se střelbou. Ale dobrý, no tímhle, tím jsem to úplně nevyřešil, ale Carlo se má momentálně vzadu. Počkej. Kdyby trefil toho vlevo, bylo by to ideální. Trefil, ale nezabil. Dobře, no. Takže co teď s tím? Možná, že bych mohl za někoho jinačího. Čekat, čekat, dáme to uložit, zkusíme to za Irinu. Já dám běž a střílej. A dojdeme... Teďka ale kam právě? Aby byla v krytu, tak se tady nedá nikam jinam schovat než takhle. No to nevadí, zkusíme to takhle a dám když tak střílej. Pokud se netrefí, tak to dám načít znova. Jo, aha, ona tam ani nemá dohled na něho. Tak to takhle, ono to vůbec nejde poznat, kdy má a nemá dohled. Tam jí nic v tom výhledu nebránilo. Je to vůbec možný? Hele, Petře, tak já to asi udělám s tím granátem. Půjdeme teda blíž k té kládě. Jo, počkej, to už je docela blízko té lodi, Hergot. To by mohlo poškodit zároveň i tu loď. No hele, já to nějak udělám. Ono to asi úplně nezasáhne všechny tři, to by... No i když... A nevím, no. Počkat, možná z jiného úhlu, kde bych se podíval. Tady je blbý, že oni ani nejsou z červené, oni ani nezčervenají, abych poznal, jestli jsou v tom kruhu aspoň pokotníky nebo ne. Hele, možná takhle. Aspoň, že to nezničí i tu loď, no. Jo, jasný, až na toho posledního. Takže to chcípli dva, super. A to už bych musel být moc naivní, aby chcípli všichni najednou. No a co dál jako? To já nevím. Enrigo, ty nemáš na něho vůbec výhled, to už je asi moc daleko. A za druhý máš lehkej kulomet, to by byla šance asi 30%, že se trefíš. Hele, tak pojď takhle, pojď na stranu toho kamene. Budu doufat, že ho trefíš. No to není flank, tady prostě není žlutá hlava, tak já tomu nerozumím. Je to možný tohle? Hergot. To snad ne, to se mi snad zdá. To už i Enrico má větší šance a to ani nemá scope. Ne, má, vlastně má. No tak Enrico, tak ty jsi mě teď překvapil jako s lehkým kulometem, který na kratší vzdálenost, no. Dobře, ale co udělá ten třetí? To se docela bojím. Bojím se, že mi zabije Carlose, nebo... To hajzlu, on mi je nakazil. Ach, ne. Já mám lékárničky, já mám tři, ale fakt nevím, jestli tohle to bude stačit na všechny. Hele, můžeš ho už konečně zabít. No proto. Yes, to bychom měli. Marke, ty nic, ty jsi zase nic neudělala, ale já se ti ani nedivím, prostě byli daleko.
Ne, pojď od toho jedu dál, ať je to, nebo já nevím, jako jestli to má nějakou spojitost s tím, jestli tam bude ten jed dlouho, a když ona v tom jedu bude dlouho, tak jí to bude tak ta infekce bude pokračovat díky tomu, že je tam ten jed furt. Já nevím, jak to teď funguje. Vítre, ty půjdeš, hele, půjdeš ke Carlosovi a vyléčíme tě, pak vyléčíme Irinu, protože Irina má vlastně jenom o jeden ten bod ztracený, ale zároveň je taky pod tím jedem. Teď už jí to ubralo ty dva body. Jo, kamero, co děláš? Tady někdy zlobí ta kamera, no. Ono to občas dělá to, že to úplně jezdí dolů doprava, vůbec nevím proč, když jsem nic nemačkal. Tak. Vyléčíme ho. Dobře, otrava je vyléčena. Ten jeden bod tam furt ještě schází, ale to nevadí. Je to jenom jeden bod? Že by vylezli, kdyby o mě nevěděli, ale radši jistota, no. Já to radši dávám. Tak, hele. Tak to mám ještě jednu lékárničku navíc. Dobře, počkat. Je zraněný ještě někdo? Jo, Carlos vlastně. Takže tu máme akorát a tu poslední použiju asi pro něho. Jak to tak vidím, no. Nejspíš jo. Jo, tady tě máme, tak. Uzdrav se. Jo, on když tady to... Pardon. On když léčí sebe, tak je zvláštní, že on to nestříká na sebe, ale stříká to někam normálně na zem. Tak to jo. Jsem si poprvé říkal, že tohle to mohli tvůrci trošku víc vyladit, ne? Já chápu, že je to jenom maličkost, ale že to taky mohlo být jakoby víc vyladěný, aby to stříkal na sebe, když uzdravuje zrovna sebe. A to už jenom takovej detail, toho si skoro nikdo nevšimne a ani to asi lidi řešit nebudou. Mě ani neukážou. Tak. Pořád nic, tak kde až jsou, jako... Ty ta loď není zas až tak velká, aby byly až někde vzadu. Hernice, tak oni budou asi tady. Buď, anebo budou za tou lodí, ale ne. No i když... Teď už se ukážou. A dva sektoidi. Jo počkej, to nejsou jen tak obyčejný sektoidi, to jsou ty, kteří mě dokážou ovládnout svojí telepatickou myslí. Ne, jen to ne. Jo, bože, bože, hele, tak... Petře, děkuju ti, že jsi je odhalil, že se nám je ukázal, ale můžu tě aspoň stáhnout. Koukám, že tady to bylo docela zbytečný. Nebo bych mohl jít takhle. Je tady nějaká šance, abych jim šel dozad? O to mi tak nějak šlo? Jo. Možná, já si to uložím. A půjdeme ještě... Čekat. No oni jsou tady, takže já bych jim mohl jít takhle dozad. To by se hodilo. No počkej, co jsem to udělal, já jsem ho měl poslat přímo k tomu vchodu. Aby to mohl rovnou příští tak i otevřít, až bude na tahu, no jasně. Já jsem ho omylem poslal vedle. Tak. Semka, rovnou pojď. To jsem si dal, jestli se mi to podaří. Normálně... Tak aby jsme nechali zabít zezadu. Dobře, Marke, ty pojď semka. A ty pořád nemůžeš tu hlídku, sakra, já ji tam nerad takhle posílám na sucho bez té hlídky. Ale co se dá dělat? Nic. Tak, vy dva budete takhle připravený zleva a zautočíte potom zezadu na ně. Na ty parchanty. Enrigo, co s tebou? Asi nic, tak pojď semka. Sice nebude za nějakým krytím, ale to vůbec nevadí, ty idioti ani nevylezou. Tak, co oni udělají? Hele, jako já nemám v úmyslu tu loď ničit. Ale když to zničí oni, tak... To asi bude problém. On mi ho ovládnul. What the fuck, on mi ho může ovládnout i když i takhle přes tu stěnu. No to jsem já ale nevěděl. Oh my god. Tu vidím hodně blbě tady to. No.
co teda udělám? Já je musím zabít do tady toho tahu. Musí být všichni chcíplí, jinak on půjde a postřelí mi někoho. Což bych opravdu nechtěl, takže co teď jako? Je tady možnost buď je všecky zabít a bude to v klidu. Nebo je nestihnu všecky zabít, moje jednotky třeba minou a už bude problém. Takže já si to radši uložím a zkusím ty jednotky stáhnout tak, aby tam ten ovládaný nemohl přijít a zabít mi je. Jo, on, pravda sice je, že ty jednotky můžou chodit daleko, ale když je on ovládnutý, tak třeba nemůže chodit tak daleko, jako když není pod tím vlivem, že jo? Hele, něco na tom bude, takže těžko říct zatím, ale já si myslím, že to bude podobný jako s tím zombíkem. Ten má taky krátkou vzdálenost, ten taky chodí asi o nějakých 10 políček, ani ne. A já si myslím, že u tady toho to bude hodně podobný. A jestli ne, tak končím. Tak, jdeme na to. Hele, 77% a můžeš střílet takhle skrz tu stěnu. Hele, tak to udělej, musíme je zabít. Jo, jasně, on nebude střílet úplně skrz tu stěnu, ale... asi dvě kulky šly skrz, no to nevadí. To je fuk. Tady je ale problém, já se ani nedozvím, který z nich je ovládaný tou sílou. Počkat, ten modrý paprsek, ten jde tady odsaď, jo jasně, takže tady tento určitě nebude. Hele, a když já ho postřelím, tak přeruší se to? To asi ne. To už bych asi chtěl moc. Takže mě napadlo jít s Irinou, udělat takový menší risk, jít přímo k ním a zabít toho hlavního, jenomže kde on je? Já ho pošlu třeba někam tady. On bude asi za tím pultem, nebo co to je. Aha, on má hlídku. Ne! Jo, jenom minus 2 body. Ježišmarja. Ono se to asi nepředuší, když já ho postřelím. Jasně no, jenom minus 3 body. Ježišmarja. Já ho asi nestihnu zabít, s tím počítám. Jako moc tomu nedávám tomu takovou šanci, abych to stihnul. Ale jenom to zkouším. Takže. Zkusíme jít tady. Ale to nebude žádný krytí. Tam je červený štítek, no. Tak, Pítre, pojď. Minus 2 body, dobře. Ale to asi nestihnu, jako. Teď už můžu hrát jedině s Enrigem a... Že ho dorazím rovnou za Enriga, já to už tomu už jako nevěřím, ale tak zkusím to. Já tam snad ani nemůžu střílet, nebo můžu? Jo. Minus 5 bodů, hele, jestli ho on zabije. Jasně, minus 4, no. No, tak to se nepovedlo, jestli mi teďka někoho z nich zabijou, tak to dávám na číst znovu. Minus 4, dobře. To se ještě dá, co udělají potom. Tak jo, jasně, no, tak ten už mi ho dorazí. Jo, on ho ovládne taky. To je ještě horší, no. A panikaří Enrico. No, to jsem to teda dopracoval, tohle. Jo, jasně, panikařte všichni, to bude úplně nejlepší. Hele, ale pořád mám ještě naději, oni vůbec nestříleli. No, jo, jeden z nich. To jako já šanci ještě pořád mám, že to zvládnu. S tím, že o nějakýho nepřijdu. Myslím, že bych to mohl zvládnout, hele. Já radši, hele, Irinu radši dáme to do krytu, kdyby náhodou. Ať taky má nějaký ty. Jasně, jasně, ať taky má nějaký ty procenta na obranu. Kdyby náhodou chtěli střílet ty mí, potom co skončí tady to kolo, tak... Kdyby náhodou jenom. A hele, Market už může konečně střílet. Jo, ona může střílet na vlastního, jo, tak to ne, to jsem si nevšimnul. A Carlos, jak je na tom on? Minus 4 body zdraví. To není dobrý. Ale Market by mohla, teda, jo, Market by ho mohla dorazit tou laserovkou. Hele, zkusíme to. Já dám... Pošleme ho rovnou k němu.
Ať je to 100%. Tímhle svým se nic neskazí. No, jenom minus 4. Dobře, OK. Jo, počkej. Jak to, že jsem nehrál za Marquette? Já jsem za ní odehrál nějaký tah. No jasně, panikaří taky. No to je ještě lepší. Určitě, panikařte všichni. No, jako když už panikaříte, tak by bylo vhodný, kdybyste aspoň trefili toho hlavního. No a to se nestane. Hele, dorazím tady toho a co bude dál? Oni se postřílí navzájem, ty mý, ne? Aha, mise splněná. Hele, jako sice tady to nebylo... Jo, výsledek je výborný, ale mně se nezdá. Ten výsledek je výborný jenom díky tomu, že jsem nepřišel ani jednoho, ale když si vezmete to... Co se teda týče toho zdraví, co se teda týče té mysli a toho, že jsem tak trošku riskoval, tak to bych jako neřekl, že výsledek je výborný, ale oni to tak berou, no. Jako co já s tím mám dělat? Pro mě to není výborný výsledek ani náhodou. To je pro mě takovej průměrný výsledek. No, já nevím, no. Každopádně máme všechny zraněný, což se mi vůbec nelíbí, ale bohužel. Máme. Petra máme aspoň kapitána. Jo, to už jsme tady měli, to je vlastně hustý kouř. Nebo bojový drogy. Hele, tak vemem. Kouřové granáty nyní obsahují silné stimulanty, které všem jednotkám v oblaku kouře poskytují bonus 20 k vůli a 10% k šanci na kritiku. Tak já to vezmu. No ale jako, jaký jednotky si tam budu brát, když jsou všichni zraněný, krucinál. Já nemám tolik jednotek v záloze. Nebo mám? Každopádně, tohle to by teda bylo pro dnešní video všechno. Já vám jako vždycky děkuji za pozornost, za sledování. A co teda bude dál? No, jak už jsem říkal, uvidíme, jak to dopadne s jednotkama. S tou slévárnou. To mě překvapilo asi nejvíc, že tady máme něco jako nějakýho bojového drona. Teďka nevím, kde to je, to asi bude ve výrobě, ne? Počkat, to je slévárna. A on se musí vyrobit zvlášť, nebo jak ono to je? Já nevím, tady to nikde nevidím, ten dron. Nebo to bylo tady? Ne. OK, bando, já se na to ještě když tak podívám za kamerou. Jo, počkej, ono se to ještě vyrábí asi, platforma s těžkými... zbraněmi, jo jasně, ono se to jmenovalo takhle, 6 dnů tady vidím, aha, jo, mě to jenom bylo divný, že jsem to tam neviděl vůbec. Každopádně, tohle by teda bylo všechno, já vám děkuji za pozornost, uslyšíme se zase příště a uvidíme, jaká mise nás bude čekat. Nicméně mě teda XCOM baví a ani jsem nečekal, že nějaká takováhle tahová strategie mě dokáže zabavit takhle. Že jsem se toho chytnul a že mě ten XCOM takhle baví, jak vlastně po té příběhové stránce, tak po tom gameplay a přímo jakoby strategické tahovky přitom nejsou zrovna můj idol. Ale XCOM, to je taková výjimka, bych řekl. Nevím, no, u mě je to takový různý. Nicméně, tohle by teda bylo všechno, já vám děkuju za pozornost a u další části zase. Ciao.